I'm gay. Mingus. Kurva, flashbang. Moje brambůrky jsou pryč. Kde kurva jsou? Proč tady tohleto? Se děláš? No zpátky ke hře. Takže zdraví tě, Gamingas. Tohle bylo trapný. A teďka, byste to mohli zvážit. Váha se rozbila. Jako, vážně tady není nic vidět. Jako, tady vidíte, co do nás ten lead dává. To je prostě strašný. Ani to nic neváží. What the fuck? Nebo mám rozbitou váhu, nebo co sakra? Já se vsadím, že tyhle brambůrky budou snízeny ještě předtím, než začnu natáčet. Jdeme na to. Kurva. Great job. Co být ty za meziplanetární existenci? And his name is... Chodník. Teď Gamingáši, si na mě stoupni. Moc rád. Ó, co to kurva? Toto by se nestalo, keby si nebol taký kriplák a nepokládal tie čáre zle. Na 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 na. Noni? Omae wa mou shindeiru. Minion Surprise 5! Otevři hubu, ty zmrde. Já miluju dřevěné levly. Můžete z nich kraftit krumpáče. Hehehe. Nepřepínejte kanela. Tak vidíte, to udělal šura. Určitě už je smysl, že Gamingas umře. O, ne. Pravě. Jaj bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Yes. Co se to stalo? Pustím hudbu. A ejhle, moje pravé sluchátko nefunguje. Takže já tam s tou přípojkou v konektoru začnu tak jakoby ňuchňat. Zdušte prasata! OK, zkusíme napsat. 22 plus 1. Dobře, 1 a 2 jsou 3. A tady 2, takže 23. Ty vole, přežil jsem, ale to teda bylo něco. Dobře, asi jsem v poslední době nehrál moc Geodash, protože... Pokud byste se ptali na tu hudbu, že je taková, že mám taková zvýšená, nebo prostě taková, já nevím, jak se to řekne česky, ale prostě taková pičnuta. Ten její barháček rybí, smrdí rybami. Asi se dělala rybí prsty, zabíjela bratry. No a Minecraft je moje oblíbená. A když to vydržíš až do večera? Nekupovat takový duhové czc.cz. No. A bude mi tenčich na vánoční dárky. Musíš vydržet a bude čich. Ne, já nemusím, já už ho vidím. Jak čichá. Jsem idiot, ale nikdy takový idiot nejsem. Takže fiv, jako fivko, sa jako sa poster, ty vole, sa jako saps.
Gaming asi hrát s Geometry Dashem a tak trošku si změnil zvuky. Tak vidíte, Ural Šura, je tady ještě někdo? Prosím. Prosím. Ah. 31 seconds. Auto sequence start.